menší model Kiku. Menší z pevných Kiku, nečerněných. Nevím, jestli to je tím, že už ho mám nakoukaný a že už jsem si zvykl, že tohleto firma Sok vyrábí, ale nějak tam vidím spojení té produkce, té bojové armádní produkce Sok s východem. Ono to tak i, myslím, že má být. Asi se mi to tam dostalo tím nakoukáním. Atraktivní. Celkem dost propracovaný výbrus čepele. Tank, to už dneska je téměř samozřejmostí. On se těch nožů na trnu příliš mnoho nedělá. To krásný kousek. Možná by nebylo od věci někdy vyzkoušet tyhletý recarvet čepele. Jak je to užitečný pro běžný práce. Kydexový pouzdro a tady ještě klips. Pokud byste to nechtěli nosit na visačku, tak se to dá fixnout na opasek trošku vejš.